Jména římských císařů se vryla do historie díky činům, které vykonali. Ať už šlo o vítězství v bitvách, rozšiřování území říše, upevňování statnické moci nebo krutostí, kterých se dopustili na svých podaných. Tak jako tak, jeden mezi všemi císaři vyčnívá, tím jak vypadal, jak se choval a co za sebou zanechal. Tím císařem nemohl být nikdo jiný než Tiberius Claudius Drusus Nero Germanicus, syn Drusa staršího a Antonie. Během svého celého dětství a mládí byl velmi nemocný, rozmanitými chorobami. Dodnes se neví s určitostí, o jaké nemoci šlo. Mohlo jít o meningitidu, dětskou obrnu, prenatální encefalitidu, roztrošenou sklerózu nebo jiné postižení. Kvůli svého zdraví byl druhými často považován za neschopného podivína nebo duševně méně ceného, on sám nikdy nepočítal s tím, že by se z něho mohla stát nejvyšší hlava impéria a proto se ani na politickou kariéru nijak nepřipravoval. Dlouhou dobu žil v ústraní, což bylo na jednu stranu pro něj velmi výhodné, jelikož byl tak chráněn před dvorskými intrikami musíme mít totiž na paměti, že Claudius žil v dobách, řekněme, šílených chladnokrevných císařů, jako Tiberius nebo Caligula. Jak už jsem říkal, jeho okolí si o něm myslelo své a tak ho nepovažovali ani za moc chytrého. Samozřejmě, tahle představa byla odpravdy velmi vzdálená. Claudius patřil k nejvzdělnějším učencům té doby. Byl znalcem, Řečtiny, etruštiny, s ctitelem starých římských časů a stal se autorem několika kompilací o starších dobách. Napsal svůj životopis a také knihu o osmi svazcích zabývající se dějinami Kartága. Ale jeho nejvýznamnější dílo se týkalo etruských dějin, které neslo název Tyrhanika. Bohužel, jak dílo o Kartágu, tak ani Tyrhanika se nezachovalo dodnes a my se o jejich existenci dozvídáme jenom z citací jiných učenců. Jeho nástup na trůn by se nám mohl zdát v celku komický, jelikož poté, co byl zavražděný jeho předchůdce, císař Kaligula, vystrašený Claudius s právami o vraždě císaře se schoval mezi závěsy. Ale jelikož mu koukali nohy ven, tak si jej všiml římský voják a vytáhl ho. Poté, co si voják uvědomil, koho má před sebou, padl Klaudiovi k nohám a začal jej zdravit jako císaře. Klaudia odvedl k ostatním vojákům a ti jej na ramenou odnesli do pretoriánského tábora. A tak se stal 50 lety Klaudius císařem. To, že vojáci se odhodali k něčemu takovému, dokazovalo, že stále chtějí, aby jim vládl někdo, z Julsko klaudijského rodu. První kroky Klaudia co by císaře byly vyhlášení amnestie a zrušení nařízení jeho předkudce císaře Kaliguly. Jeho hlavním záměrem bylo obnovit vnitřní stabilitu říše, narušenou vládou Kaliguly. Snažil se být loajální vůči senátu, ale současně nezapomínal na upevňování císařské moci, zvláště poté co se dozvěděl, že někteří ze senátorů byli součástí spoury v Dalmátii. Kvůli tomu i zvýšil svou opatrnost vůči všem, kdo ho navštěvoval. Každý musel být důkladně prohledán, jestli neukrývá zbraň. Při hostinách kolem něj stáli tělesní strážci a tak dále. A vůči svému lidu se choval císař také štědře. Bylo utraceno spousta peněz na pořádání velkolepých divadelních her, gladiátorských zápasů a nechal vyhlásit stoletní hry. Také proslul jako význačný stavitel. Za jeho vlády se v Římě a Itálii postavilo mnoho staveb, například nový vodovod, Aqua Claudia. Také si uvědomoval, že je důležitá úrodná půda a proto nechal vypustit Fucínské jezero a přebudovat přístav Ostii. Tím zajistil trvalé dodávky obilí pro hlavní město. Jednou z povinností císaře bylo sloužit jako soudce, což Claudius dělal s nesmírnou vervou. Vydával nové nařízení, které měly zdokonalit římské právo a soudnictví. Vzniklo několik císařských kanceláří, které měly vydávat císařské rozkazy, projednávat a přijímat stížnosti. Za jeho vlády se musel potýkat s válkou v Mauretánii, Dále pak musel řešit povstání v Germánii a také provedl invazi do Británie. Osudným se mu stal snětek s ambiciózní Agripínou, která ho podle nejrozšířenější teorie nechala otrávit jedovatými hříbky, aby mohla na trůn dosadit svého syna Nera.